Dámy a pánové, dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Teď tady budu chodit s mikrofonem v ruce, protože tady něco přenáším z místa na místo, takže asi uslyšíte, jak chodím, ty vole. Dobrý, tohle video je na přání, Alešek si řekl, že chce, abych o tom natočil. Respektive není to úplně pravda, Já mě to napadlo, že o tom natočím, a pak se mi nechtělo, tak to teď hážu na něj. Uh, téma je mm, z, otázka. Téma je otázka. Zbláznil se Daniel Landa nebo ne? Podle mě už dávno se zbláznil. Ale já jsem o tom kurva nechtěl točit. A nechtěl jsem o tom točit proto, protože to je přesně jedno z těch témat, na který já nechci mít radši názor. Prostě. Radši na to, to je prostě už takový stádium, že si řeknete, ty vole, mně se bude žít líp, když na to nebudu mít prostě názor. Já jsem o tomhle nechtěl točit, protože prostě je, to je problém, jo? Já, mám, já si udělám nějaký názor a pak v tom názor, pak si ten názor poslechnu, pak v, tom, pak v tom vidím obří díry, jo? Pak sám sobě dokážu protiargumentovat a teď, kdybych měl postihnout každý případ, aby ten, ta moje výroková logika byla absolutně neprůstřelná, tak bych musel u toho strávit půlku života a možná by se mi to stejně ani nepovedlo, jo? Takže prostě... Takže to berte tak, že se tady teďka vycintám, něco řeknu, ale možná občas tomu bude i oponovat, můžete tomu oponovat. A i když budete nesouhlasit, tak já souhlasím s tím, že máte důvod nesouhlasit. Úplně legitimní. No, napřed jako čeho se to týká, samozřejmě zase covid. Covid to je, ty pičo, to je už tak otravný. Covid je neuvěřitelně otravní téma. Zasranej covid. Hele, já se teď zeptám, jo, aniž bych koukal do Google, jen tak z patra, položím otázku, a to je právě zase, proč to nechci točit, protože možná si to představuji jako horvínek válku, ale zeptám se, jak dlouho tady je ten covid? Tři roky už asi, ne? Tak zhruba tři roky, co? C.C.A. Ne? A co se furt řeší? Co je jakoby hlavní problém toho covidu? Pro ty vlády... Není ani že tak hlavní problém, že umírají ty lidi, jo? To není ten hlavní problém. Hlavní problém je to, že se všichni obávají, že se přetíží zdravotnictví tím, že tam všichni začnou chodit s covidem a že to zdravotnictví nebude zvládat a to by byla katastrofa, protože lidi by začali umírat i na různý další nemoci, protože by v nemocnicích nebyly lužka. Což je mimochodem docela i pravda, ale já se teda ptám do prdale, jestli, když si to tady je tři roky, tak podnikla nějaká vláda nějaký kroky k tomu, aby teda to zvětšila kapacitu toho zdravotnictví, protože to mi přijde jako to nejdůležitější, co by se asi do prdale dalo dělat. Ano, vakcína je důležitá. Vakcína to mohla změnit, ale jak všichni vidíme, tak prostě ten covid tady s náma je a bude. A to, co oni dělají, jsou jenom takový náplasti na to. Prostě lockdown, zase vymyslej lockdown, no ty vole. Takže lidi se, aby se to zase jako trochu uvolnilo, aby zdravotnictví nebylo tak přetížený, tak se zase všechno zavře, zase bude všechno třikrát ještě dražší, než je, protože prostě ekonomika chcípne. OK, takže píčovina. Takže já se ptám znova: udělalo se něco proto, aby se teda rozšířily nějaké zdravotní centra, aby se tam nabrali lidi, aby se zvětšila kapacita lůžková? Znova si to představuji jak hurvínek válku, a znova položím otázku: jak hurvínek válku? Ptám se, když tedy jde jenom o ty lidi nakažený covidem, tak nestačilo by bohatě vyškolit nějaký personál, který by se staral na nějakých speciálních covid jednotkách jenom o ty lidi, co mají jenom covid samostatně. Protože to ani nemusí být snad lékaři, ne? To by ani snad nemuseli být doktoři prostě, jenom by věděli, že covid má přesně tyhle ty a tyhle ty typický příznaky, to k tomu se přidružuje a mohli by se tam o ně starat, věděli by se, že se to léčí tímhle tímhle a ne. A prostě, Mm, kyslík se připojuje takhle a takhle, no, možná si to představuje Hurvínek válku, já nevím, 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 ale už mi to leze na nervy, ten furt covid bezcený, furt do kolečka, hele, já jsem se očkovat nechal, jo, nechal jsem se očkovat, a nenechal jsem se ale očkovat proto, protože jsem měl obavu z covidu. Já jsem covid měl, prosím vás, měl jsem ho dva dny a bylo to úplně trapný. Byl jsem tou nemocí velmi zklamaný, protože jsem se těšil, jak budu mít všechny ty příznaky peckový. Říkal jsem si, jupi, už to mám taky a hovno. Dva dny jsem necejtil vůně žádný. Na hrudníku jsem cítil, jak kdyby mi ležel kocour, Volala mě hlava a nic jiného. A pak, to, a pak to, skončilo, asi za, za, za dva, za tři dny už mi nebylo nic. Ale tím nezlehčuju tu nemoc. Ano, pro určitou skupinu lidí to může mít jakoby daleko dramatičtější průběh. Já to nezlehčuju. Já jenom říkám, že jsem se nenechal očkovat kvůli tomu, že bych se té nemoci bál. Ale nechal jsem se očkovat proto, aby stoupala celospolečenská imunita. Aby moje tělo aby moje tělo jako by nebyla další fabrika na nějaký nový potenciální mutace, který by mohly nastat. Ovšem, ovšem, nikomu nezazlívám, když se očkovat nenechá. To je prostě věc, na kterou já zase nechci radši mít názor. Nechci. Nechci do nikoho vandrovat, že se ne... ty se nenechal očkovat. Hele, já... já se tu kurva nedivím, že se lidi nenechají očkovat, protože ty vlády jsou kreténi, protože dělají kroky, který vzbuzují v lidech jenom nedůvěru, ale ve mně taky, ty vole. Hele, celý ten svět je takový teď strašně zženčtilej a hrozně liberální a strašně se snažíme někomu neukřivdit a pak tady přijde prostě covid a všichni z toho chcípáme. No, jde o to, že to už začalo s migrací, ne? Tohle to už začalo s migrací. Prostě byla migrace a všichni nám lhali. Lhali nám, než se říkalo uprchlíci. A pak najednou, když všichni věděli, že, že, nejsou uprchlíci, ale migranti, tak teprve se svolilo, že teda už se může říkat migranti, i když doteď to někoho uráží. Doteď ty vole někdo nechápe, že není dobrý zaplnit Evropu islámem. Uh, Merkelová roztáhla ruce. Hej, a tímhle to všechno tak nějak začínalo. Tímhle s tím začala ta brutální nedůvěra lidem k tomu, co jim vlády a média sdělují. Protože média, víte, co jsou média? Média jsou liberální. Média jsou prostě plný progresivistických novinářů, kteří jsou sluníčka a prostě nemají ponětí v o tom, jaký je život v getu, jak to opravdu vypadá, jako když se máš asimilovat s nějakou jinou kulturou nebo prostě s jinou národností. Oni to vůbec netužej. Ale je to logický. Je to logický, protože lidi, kteří jsou třeba z vysokých škol a z vysokého postavení, se nikdy prostě nepřičichnou tomu, co je fakt co jsou lidi na dně. Jako co je jako by dno. Nikdy nepoznají nějaký určitý nepřizpůsobivý lidi a jak v opravdu se chovají a jak to vypadá na ulici. Jaký je život ulice. To prostě ty sluníčkáři nikdy nepoznali a z tohohle důvodu jsou sluníčkáři. To zacházím jenom. Já jsem nasranej, tak se nezlobte. Uh, covid, jo? No, takže díky tomuhle co mu všemu, to tady bylo furt, tohle co, keci, keci, keci a pak... Přišel covid a všichni se diví, že nikdo nikomu nevěří, protože všichni zatím kurva jasně, že hledají konspiraci. Ty lidi si myslej, že už prostě Soros chce všechno ovládat a taky, že země je placatá, prostě lidi fakt nevějí, čemu mají v poslední době věřit. A do píči a, a internet nám jako má pomoct. To bylo svobodný médium. Podívejte se na YouTube, ty vole. Nemůžeš někomu napsat, že je zmrt. Proč ty vole? Tak když se mu to nelíbí, tak ten komentář, co máš, že dá se do ignoru, ne? Ne? Algoritmus to má rozhodnout za mě? Já chci, aby pod mým videem bylo doplněno, že jsem zmrt, jestli si to někdo myslí. Já to chci, ale není to tam. Prostě, protože mi to YouTube zakáže, protože je to další zasraná liberální korporace. OK, teď mi se berou tlačítko dislike, vole, protože prostě Joe Biden je hejtěnej, nebo prostě. Evropská unie je hejtěná, prostě to se nesmí, ty vole, my budete mít jeden tenhle ten názor a všechno špatný nebude vidět. Kurva, ty vole, a divíte se, kurva, že se ty lidi nechtějí očkovat, já se nedivím, ty vole, ani vomilem se nedivím. No, a teď k tomu Landovi. Já se mu taky nedivím. Nedivím se mu. Ale ty vole, tohle jako přehnal, hm? No, očividně, prostě, jo, ale to je přesně ten důsledek toho, když necháváte věci zajít takhle daleko, tak prostě do píči lidem začne z toho mrdat! A Corlandovi tomu už dávno jako mrdá. Hele, já mám Landu rád, je to fakt můj oblíbený hm, interpret, krysař je skvělej, a ty píčo, ale tohle, No, ty vole, taky jako trochu brečí. Dobře, teď vám řeknu něco o mně, z mého osobního života. Já jsem taky muzikant. Já jsem se čtyři roky živil hudbou a covid mi do toho hodil vidle, ten skurvený covid. A ty vole, slyšeli jste mě v nějakým předchozím videu o tom brečet? Ty vole, ne, prostě se, prostě ty vole začneš dělat něco jiného, no, protože, protože to nejde prostě, ty vole. A stejně můžeš mít šťastný a plnohodnotný život, prostě můžeš. OK. A Landa ne, ne. Umělci umírají hlady, no, ty vole, neumírám hlady, hele. Uh, chápu to, víš, nejhorší na tom všem je, co se já tady snažím sdělit. Co se tady snažím sdělit je, že na jednu stranu všechny chápu, a na druhou stranu jako všechny nechápu. Prostě ohledně covidu, jo? Co já vám, já jako kurva nejsem doktor. Já jsem o tom jednom videu mluvil, že prostě z, ty vole závidím lidem jejich jakoby ego, že si troufnou jako na to mít názor do prdele. To není sranda, vole. Na takovouhle věc nemůžeš mít ten tak názor. To je jako, že na islám nemůžeš mít jen tak názor. Nemůžeš mít jen tak názor na to, jestli to sem patří nebo nepatří, když to kurva nestuduješ a když to nestuduješ pečlivě, aby si jako věděl vlastně, co jako chceš ve skutečnosti. Takže. U covidu je to úplně to samý do Ale Pokud si nesedneš, ne nekoupíš si ty vole stoch knih, který přečteš o nějaký mikrobiologii, prostě o epidemiologii, o vakcinaci. Když to fakt nenastuduješ, jak to na té buneční úrovni funguje, jak fungují ty lymfocyty, tohle všechno, jak vůbec, co je vůbec očkování, vakcinace. Když si to nenastuduješ, tak prostě Závidím ti, kámo, jestli teď mě posloucháš a myslíš si, že máš jasno. Podle mě máš hovno a ne jasno. Podle mě tomu hovno rozumíš, ať si myslíš, co chceš, kámo. Takže, ale zas na druhou stranu, zas na druhou stranu, jsou jako vidět, některé věci jsou evidentně vidět. Jo, přišla ta vakcína a teď prostě třeba takovej Martin Rota, jo, náš vědátor, ty píčo. Tak on ti on ti úplně jako přesvědčivě říká, jak to funguje takhle a takhle a proto se máš nechat očkovat, protože on tomu rozumí píču. Co pak je to, doktor? Nerozumí tomu prostě, nerozumí. Na to potřebuješ daleko víc času, než si sednout a týden sbírat materiály na nějaký zasraný video na YouTube. Na to potřebuješ, kámo, ho vohodně víc času prostě. To ti jen tak nestačí, aby si měl tuhle tu znalost, ty vole. To z tebe, vole, sbírání materiálu pro video na YouTube z tebe, kurva, neudělá doktora. Neudělá. No, takže přišly ty vakcíny, jo. A teď je, jestli budu kecat nějaký blbosti, ale jenom jsem tak zaslech, co se dělo, že některý mladí lidi potom nějak začali jako mít nějaký mozkový příhody nebo něco takového, něco tady bylo, tak jednu vakcínu stáhli, jo. Ale je tady ta jiná. A teď vám řeknu, jak to mám já, jo? Mně po vakcíně nebylo vůbec nic. Mně to tam píchla frajerka, pak mě to tam za tři týdny nebo za jak dlouho píchla znova. A nebylo mi nic, ani mě ta ruka nebolela. Ovšem moje mladá, ta si na bolest ruky stěžovala. A zároveň teď už druhý měsíc mi říká, že má extrémně bolestivou menstruaci a že to tak nikdy neměla, takže si to našla na Googleu a a zjistila, že v tom není sama a že se teď zkoumá údajně, jestli jakoby ta vakcína u některých žen nespo nespůsobuje extrémně bolestivou menstruaci. jo? Hm. Ale co bych vám jak k tomu řekl? Já říkám jenom, co jsem zaslech. Vodní. Já jí nemám důvod nevěřit, že to tak je. Ale zase jako nejsem doktor, já nemůžu posoudit, jestli je to tím. Vůbec to nemůžu posoudit. Vy to můžete posoudit. Jestli si myslíš, ty ale ty, co mě teď posloucháš, že to můžeš posoudit, tak se čurák, nemůžeš, ty vole, protože to nevíš. Protože to prostě kurva nevíš, ty vole. No, a nebo moje matka. Moje matka se nechala očkovat. Od té doby mi říká, jaký strašně bolej klouby. Taky nemůžu posoudit, jestli je to tím. Já to prostě nemůžu posoudit, protože to nevím. A teď ten Landane. Jak on říká, že on může posoudit, jestli když se udržuje v kondici, jo, jestli prostě když je to sportovec, jí zdravě, žre zdravě, tak jestli jako on může posoudit, jakou má imunitu, no ty vole. Jako nemůžeš, Danieli. Prostě nemůžeš, protože to nevíš opět něco, prostě někdo si myslí, že něco ví a ví píču. Lidi, já vím taky píču, ale já jsem tak uvědomělej, že si kurva uvědomuju, že o tom vypíču. To je to tom, to je ten point toho celého. Takže o, o ta, odpověď na otázku, zbláznil se Daniel Landa z ním. Hm, to jsem řekl už na začátku, ten se zbláznil už dávno, ale a přetěžovat hygienický stanice je ty vole, a k, ty vole, proč jako, ty vole, a to, je, to má být užitečný? Tohle má, to je jako užitečný? Zase na druhou stranu, že jo, tak co, vole? Já ne, ani nevím, jestli to má být, já ani nevím, jestli to v důsledku bude užitečný, nebo ne. Mluví se o tom a lidi jsou víc a víc nasraní, No, Tak, vole, frárka, co tam pracuje, přijde a, a ale má, má tunu práce, protože Dan si myslí, že rozumí problematice očkování. Já nevím, jestli byste se měli nechat očkovat nebo neměli. Prostě to nevím. A, a, prostě a podle mě to ví jenom pár lidí, ty vole. A kdo ví, jestli. Je to prostě nová nemoc a mm, společnost se s tím neumí vyrovnávat, ale podle mě se s tím společnost neumí vyrovnávat jenom proto, že je strašně vyměkla. Jenom proto, že všichni jsou alergici a všichni mají rýmičku. Já říkám, že covid je rýmička. Covid má jakoby... Cestoval jsem s ženskou ve vlaku a tam mi je říkala, a ta byla jako fakt smutná, a on, tak jsme se zakecali a ona říkala, že jí na covid jí umřel manžel. Prostě to tak jako asi ta nemoc existuje. Naopak pracoval jsem třeba s týpkem v práci, který mi tvrdil, to byl takový ten ultra konspirační teoretik, jo tak ten mi zase tvrdil, že covid vůbec neexistuje, že není ta nemoc, že to není, jo, a furt mi dával nějaký články a ty furt to do mě hustil. Hele, lidi si myslejí fakt různé věci a spousta z těch věcí jsou různě píčovinský, ale někdo má v občas někdy i pravdu a to, co já říkám, a já to video prostě překroutím na nějaký jiný téma. To, co já říkám je, neberte lidem právo říkat cokoliv. Ať, ať debilní názory jsou rozbitý v diskuzi, Tohle to řekl Tartaros, který mu zablokovali, YouTube mu zablokoval kanál. A prostě tohle je kurva tak moudrý, ty vole ať debilní názory jsou rozbitý diskuzí a ne cenzurou. Protože když vy něco cenzurujete, tak to neznamená, že ten názor zmizí. Znamená to pak to, že lidi nebudou ničemu věřit a budou dělat píčoviny jak landa. Chápete mě? Začněte prostě u svobody. Protože vy, když lidem začnete bránit v tom, aby se oni mohli začít svobodně projevovat, tak hned v tom začnou hledat něco, nějakou, něco podezřelého. Hned jako, že to je nějaká levá, to je podraz na nás. Proč jako tady ten si nemohl říct tohle, co? Proč mu to smazali? Proč mě smazali tenhle komentář, ty vole? Proč nejsou vidět moje dislajky do prdele? Uh, když lidem vemete svobodu, tak vám přestanou věřit, je to úplně jednoduchý. Jo, je úplně jednoduchý. Takže začněte u svobody. Začněte u toho, že dovolíte lidem, aby si říkali, co kurva chtěli, ty vole. O, když už teda to mám, to téma. Prosím vás, Daniel Vávra, děte, podpořte ho, má kanál, založil si organizaci na, na uh, p, ochranu svobody slova, jděte ho podpořit. A, a ten Landa, no ty pičo, víš, co je nejhorší? To, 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 že to na tebe jako takhle dopadne. A ty vole, mi volá někdo! Matka. Omlouvám se, volala mi moje matka starostlivá. Uh, a zároveň nevím, kam jsem, kde jsem skončil, protože tady hovořím jenom z patra. Myslím, že jsem řešil něco o svobodě a pak jsem se dostal k Vávrovi a pak jsem se dostal k Landovi a říkám... Říkám, že nejhorší je, jak to na tebe prostě pak dopadne, že vlastně se tomu člověku vůbec nemůžu divit, že už to prostě přeteklo, ta hra srupla, on dlouhou dobu varoval, on to říkal, já jsem magor a za chvíli něco provedu a nikdo ho neposlouchal, tak teď něco proved a všichni se divějí, ty píčo. Já se nedivím, já se kurva ničemu nedivím. A tenhle ten postoj je tak osvobozující. Na druhou stranu je to svazující. Ty se tomu nedivíš, ale pak koukáš na to, jak to ty lidi dělají a úplně vidíš, že to je úplně k hovnu. Že to prostě nebude k ničemu užitečný. Já bych strašně chtěl, aby si to nějaký liberální slunčko tohle poslechlo a trošku se mu to zavrtalo do hlavy. Dámy a pánové, já jsem se vyšťavil, krásně jsem se nasral, Doufám, že za to dostanu ban. Dejte mi samozřejmě spoustu dislikeů a nazdar.